tleskat, přivítejme naše hosty, autorku života Kar. Spoluautor knihy a také český motor, tatínek Tomáše Holého, pan Václav Holý. Redaktorka této krásné knihy Ivana Mergerová. Ředitel divize knihy Mladé fronty pan Tomáš Černý. Dovolte mi, abych se představila i já. Jmenuji se Magdalena Dajmu a jsem vedoucí marketingu Mladé fronty. Já bych na úvod požádala Tomáše Černého, aby nás pozdravil za Mladou fronty. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Dovolte mi, abych vás přivítal jménem nakladatelství Mladá fronta. Je mi velikou ctí poctít dnes tuto krásnou a jedinečnou knihu našeho autora Oti Karse. Jsem moc rád, že jsme dostali důvěru jednak od autora i od tatínka Tomáše Holého. My jsme vybrali naše nakladatelství jako to nejvhodnější pro vydání této knihy, které mají svůj citový nebo i osobní vztah. Takže to veliké díky. Rád bych poděkoval i redaktorce této knihy, Ivaně Mergerové, která odvedla veliký kus práce, a i grafikovi Pavlu Kadlecovi, který tady bohužel dnes není, ale který po grafické stránce se knize velice věnoval, především fotografiím a doprovodným textům. Takže já přeju knize, aby se dobře prodávala, aby patřila mezi bestsellery vánočního trhu, a veliké díky všem. Díky. Já bych se na úvod dovolila položit otázku autorovi Otu Karsovi. Proč se rozhodl tuto knihu napsat? Tak to je zajímavá otázka, máte to. Tak vše tady teplo, jaká se čuslíkat, aby to bylo zajímavý trochu. Tak rozhodl jsem se to napsat určitě z nějaký pocty k Tomášovi. Na druhou stranu jsem nad tím váhal a chtěl jsem, aby se napsala nějaká knížka o Tomášovi, a nakonec mě požádal tatínek finálně a Václav, kterým za to chci poděkovat, a proto jsem se nakonec rozhodl napsat. A proto, aby ta knížka po faktografické stránce samozřejmě zaznamenala to hlavní v Tomášově životě a tomu, kdo si to chce přečíst, tak dala možnost poznat realitu jeho života a dobu, v který žil, a skuteční fakta, které se staly v jeho životě, a ne ty bulvární, ale i nebulvárních novinářů bláboli, který jsem si často hodně přečet. Jak jste rozlišil to, co je bulvár a co není? Jako ve svojí hlavě? No tak ve svojí hlavě to rozlišuju, jmenovat to nebudu, ale musím říct, že ty, kteří seriózní novináři, zrovna když se slučoval Mladý svět s Instinktem, tak jedna dnes velmi renomovaná novinářka, že tak napsala, že neměla fakta, že ji nikdo nedal, tak napsala, že byla u nějakého numerologa, ten jí říkal, že měl Tomáš kladný citový vztah s maminkou. Ona to tam psala, že to je vize, a za pár stránek už to řešila v tom článku, jakože prostě jako fakt v podstatě. Samozřejmě to napsala tak, aby to nebylo úplně napadnutelný, ale bylo to tam jako takhle podávaný, nebudu jí jmenovat, ona to jistě ví. A takovýhle příšerností bylo kolem toho celá řada. Tehdy Marie poprvé, Maruška, maminka Tomáše, zvažovala a ptala se mě, jestli o tom právě nechci jako napsat. No, já jsem se na to necítil. Je to literatura faktů, což je docela těžký pro mě. Jak dlouho jste se připravoval na to, že tu knihu napíšete? Jak dlouho vlastně trvala její vlastní příprava, ale rozhodli jste se jistě už velmi dávno, že ji napíšete? Já jsem se připravoval celý život, že? Samozřejmě. A děkuju teda rodičům, babičkům, dědečkům a tak, ale reálně jsem, já totiž jsem napsal takovou téměř dokončenou novelu z Pradci, kde Tomášův příběh, i když ne úplně Tomášův, je jako jedním z vedlejších v tom knížce, takže svým způsobem jsem na to připravený byl, ale posledních 5 let jsem o tom nějak uvažoval, i když jsem to zároveň odmítal. Poslední rok jsem to dělal a posledních asi 6 měsíců jsem se tomu věnoval denně 12 hodin asi. Je to ta správná chvíle se zeptat kolegyně Ivanky, jaká byla práce na knize, jak se ti spolupracovalo s autorem a jak to vznikalo? Byla spolupráce byla náročná, protože pan Karc nám zahrtoval materiály. Jste to slyšel? Bohužel. Horami fotografií.
potom, když jsme měli vybrané, tak jsem se další a další. A doufám, že teda ten výběr nakonec je asi ten nejlepší, který mohl být. Asi teda bylo hrozně těžké vybrat těch, co je tam na 40 stránkách. Je tam 100 fotografií plus 10 nebo 11 kapitolám. Vy jste měli o fotografii a dokumentů, plus 11. Bohatý materiál a něco jsme teda museli oželet. Já mám těch fotografií samozřejmě víc, tatínek ještě víc, ale hledali jsme nějaký průřez, aby to hodně mapovalo ten život. Zajímavé je, že z takový té dospělosti, že v těch 80. letech Tomáš nejvíc zpíval, tam je jich vlastně málo. Že v té době jsme se nefotili a fotili, jsme spíš poli za utrpení, že selfiečka se nevyráběli s fotoaparátem moc a vlastně nás to nezajímalo, byl vyfocený. No. Nějaký sprostě, ne, jenom jsem cenzuroval dvě fotky, kde jsem vypadal hrozně já, ale Tomáš vypadá dobře na všech, takže ne. No a jinak samozřejmě ta intenzivní, náročná intenzivní. Určitě já jsem omlouvám, protože prostě byl to ve vývoji, byl tam krátký dodací termín ve finále, že jo, takže hledat, co se měnilo, že to chci udělat co nejlíp, nebyl tam takový ten půlroční náskok s američním plánem, no, to je pravda. Tímto děkuju, paní rektor. Paní rektorka měla velkou práci s knihou, nicméně spokojená, jsem spokojený. Já bych se zeptala pana Holého, tak jak je on spokojený s knihou v průběhu jejich příprav? Myslím si, že je. Že je napsaná dobře, je psaná kamarády. Doplnění vlastně odpovědí na to, co vycházelo v původním tisku. A já jsem ho požádal v loňském roce, aby na to vyplatil. Já moc děkuju Václavovi, který to je velká osoba, pro něj to je určitě těžší, než pro nás ostatní tady. Takže děkujeme. Můžeme ještě na veselou notu se trochu naladit o to, který je váš nejoblíbenější film s vaším kamarádem. Ježiš, tak to nevím, ale asi Verliba pravděpodobně a Polepšovna, kterou mi donutila dcera včera se na ní dívat. Po té, co si přečetla 28 stránek knihy, povinně samozřejmě. Takže asi tyhle dva a potom mi přijde hodně dobrý Setkání v červenci. Ale nechci schazovat ani jiný filmy, protože Tomáš tomu vždycky dá nějaký odvážný, no, takže ať už byly slabší nebo silnější, tak on z toho vždycky to má nějaký smysl se na to dívat, v tomhle smyslu. Chci se ještě chtěla zeptat, jak jste vlastně dal dohromady tak bohatou fotografickou přílohu, co všechno byly ty zdroje, protože tam je opravdu spousta fotek, když je to z doby, kdy jsme se tak často nefotili a fotku na to zbarovnou byla rarita. Něco málo jsem měl, něco mi dali příbuzní, ale hlavně tatínek a velkou část jsem podědil po mamince, po Marušce, s kterou jsem se přátel. Když takhle odpovídáte, tak se musím vyprtát. Nevím, jestli jsme tady úplně řekli, vlastně, kdybyste se seznámili spolu s Tomášem, od kdy se znáte, kdy se z vás vlastně stali kamarádi. Seznámili jsme se jednou pěkně odpoledne v červenci, ne. Tak my jsme se nějak znali ze základní školy od třetí třídy, ale jenom tak od vidění, že jo, samozřejmě. A od prváku na gymnáziu jsme se spolu kamarádili až do jeho mladý smrti ve 22, kdy vlastně od těch 14 jsme spolu kamarádili, že jsme se viděli prakticky každý druhý den, třeba nebo každý den ve škole, někdy víc, potom už i víkendy, oba dva jsme byli kluci zuslí v té době, takže i to upevnilo náš vztah, samozřejmě. Děkuju. A nějaké otázky z publika? Máte, pokud se někdo na něco zeptat, může vám podat mikrofon, nebo se ptáte na cokoliv, týkající se Tomáše Holého, knížky, přátelství, etikace Tomáše Holého. Jinak já musím ještě říci, že kniha vyšla pouze před pár dny a už v tuto chvíli máme opravdu hodně předobjednávek. O knížky je obrovský zájem.
takže jsme zvědavi, jaký bude její nástup na knižní trhy. A pán se chce zeptat, může vám podat mikrofon? Černý. Já jsem zaslechl, že pracoval v prognostickém ústavu taky krátce, v roce okolo 80. Tomáš, já si tím teda nejco jistý, myslím, že ne. Určitě ne, jako. Tomáš studoval práva hned po gymnáziu a byl na konci čtvrtýho ročníku, nebo po půlce čtvrtýho ročníku, po sametové revoluci, kdy se ten poslední semestr moc nestudovalo a s prognostickým ústavem neměl nic společného. To jsou takový ty různý fámy, které se právě šířily. Tak jestli už nikdo nemá žádnou otázku, tak všichni můžeme odkázat na obsah knihy, kde se jistě dovíšte i věci, na které jste se to nezapomněli. Bude šampaňský. Šampaňský bude za chvilinku, doufám, že se připravuje, abychom si mohli připít. A já moc krát tady děkuju všem účastníkům, jak autorovi, tak tatínkovi, Tomáši Holého, Ivane Semerfirové a Tomáši Černýmu. Tudy si můžete zakoupit po vaší pravici u eskalátoru u první pokladny. A teď bude následovat autogramy autora a spoluautora, ano. Tak já bych jenom kromě toho, že se teď připijeme, tak těsně předtím bych chtěl hrozně poděkovat za první vám všem, že jste přišli. Za druhý bych chtěl strašně poděkovat Tomášovi samozřejmě jako takovýmu, že bez něj by knížka nevznikla. Ani ty skvělý filmy. Chtěl bych poděkovat jeho mamince Marušce, která i řadě lidí, kteří tady vidím, něco dala. Chtěl bych poděkovat tatínkovi Václavovi a hlavně všem, kteří byli ochotní se mnou v rámci té knížky nezišně bavit a věnovali mi čas, opravdu spoustu hodin. A pak bych chtěl věnovat ještě za tatínka lidem, kteří taky trošku pomohli, a to byl Pavel Křeman, který natočil ten dokument, který tatínek povolil v roce 2013. Jirek Karous, který postavil pomník v místě nehody, a pan doktor Bakeš, který byl učitelem Tomáše, a pan Schleichert, který nám na začátku na psaní knihy dal opravdu dobrou spisovatelskou radu. A myslím, že jsme si ji řídili a líbil se mi jeho přístup, že já mám stejný, že napsal i tak hezky, že Tomáš zažil zajímavý příběh v takový hodně podivný době. Já si myslím, že na to se dneska trošku zapomíná. A i když ta doba je nějaká teď, tak se dá všechno měnit a tehdy se to vypadalo, že se nic změnit nedá, takže ta doba byla dost příšerná, to víme. Akorát, že jsme byli mladší, takže nám to přišlo samozřejmě jako lepší, což je logické. Takže já vám děkuju všem, že jste přišli a já nevím, jak se to teď říká, a děkujeme Knoprovi a... My děkujeme všem, já děkuji autorovi, Petru Klasovi, děkujeme Václavu Holému, celému týmu Mladé fronty. Takže ať žije, jmenuji se Tomáš, děkujeme všem.